ta cesta byla ušlapaná. Byla cesta, byla ušlapaná. Ušlapal, ušlapal, matka Krista Pána. Ušlapal, ušlapal, matka Krista Pána. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Pomíraju, pomíraju, porodíš syna. Povídají, povídají, že porodíš syna. Gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria, gloria. To jsou naši anděle, to jsou vaši anděle, tady strážní. A s pomocí Boží rozsvítíme vánoční stromeček, jakož i tu největší parádu, kterou vám celé Pošumaví bude závidět. A to tak, že se budou chodit a tajně si to po nocích fotit. Aby přes den nebyli trapní, kdybyste jim toho viděli. Taková to bude paráda, říkali. Já bych rád k Betlému, k Ježíšu malému, mám doma žuličku a pěknou křepeličku jim mu oberu. Bude že žulička vyjáže Ježíška, u hlavičky jeho sedávat, líbe z němu bude kukávat. Kukuku, kukuku, zdravudíš Ježíšku. Kukuku, kukuku, zdravudíš Ježíšku. Perička, kriáže Ježíška, u hlavičky jeho sedávat, pět peněz mu bude čítávat, pět peněz, pět peněz, pak již jsem není bez. Pět peněz, pět peněz, pak již jsem není bez. Porodil se Valaši, při betlémském salaši. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kázal. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Pasníkové vstávejte, do Betléma spěchejte. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. On tam leží v věsličkách, obvinutý v plenčičkách. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Oni se ho ulekli, až na kolena klekli. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hop, hej! Hned se oni zebrali a tak to si říbali. Ty matulo, co mu dáš, a ty kubo, co přidáš. Já dám věce jen za to, a já mister jen na to. Já priměrky vždy dám, a já si vykaše přidám. Já dám vás vám za kašu, a já si raze salašu. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Dámy a pánové, milí spoluobčané, dovolte mi, abych vás jménem města Volary přivítal na našem krásném náměstí. Já si neskutečně vážím toho, že jste se letos sešli v tak obrovském počtu, protože jsme pro vás připravili tento advent úplně v novém hávu. Máme několik překvapení, začali jsme koncertem základní umělecké školy, za to pochopitelně děkuji všem pedagogům a žákům, kteří tento koncert připravovali.
Já jsem strašně rád, že můžeme dnes v tuto adventní neděli strávit společně krásné chvíle, abychom to čtyřtýdenní očekávání příchodu něčeho nového, něčeho krásného strávili myšlenkami a meditací, zamyšlením se nad uplynulým rokem a zároveň se těšili, co přinese rok další. Kromě vánočního stromku budeme dnes rozsvěcovat také vánoční překvapení. Je umístěno v horní straně náměstí, je to krásná koule, která, vám musím říct, je jediná v České republice. Objednávali jsme ji z Francie a ještě ji nikdo do republiky neobjednával, takže máme takový malý bonus, jsme opět něčem první. Já vám ještě jednou děkuji za to, že jste přišli a předal bych slovo panu faráři Karlu Falářovi, aby požehnal našemu vánočnímu stromku. Krásný večer. Pán s vámi. Modleme se. Bože, ty jsi otec, který miluje všechny lidi, zahrnuješ nás od počátku svými dary. Poslal jsi nám svého syna Ježíše. Připravujeme se na svátky jeho narození a prosíme tě, požehnej tento vánoční strom, ať je pro nás znamením tvé štědrosti, ať je pro nás pozbuzením, abychom o Vánocích nezištně rozdávali lásku a radost. Ať je pro nás připomínkou, že všechny dobré dary máme od tebe. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pane faráři, pane starosto, můžeme přivolat nebeské světilko a rozsvítit vánoční stromek. V tom případě poprosím anděli, aby obstoupili se svými malými vánočními světilky tento stromek. Stoupněte si s lucerníčkama do kruhu, klidně vylezte na ty kamínky, jestli to zvládnete. Moji milí andělové, pusťte nám anděli dopředu. Máme připraveno. Prosím vás, sousedé, je rozsvěcení stromečku. Otevře advent. A celý ten předvánoční čas by měl být o tom, že na sebe budeme ještě hodnější a ještě vlídnější, než jsou lidé na horách obvykle zvyklí. Což už teda skoro nejde. Takže prosím vás, jestli máte vedle sebe někoho, koho máte rádi, honem ho chytněte za ruku. Kdybyste náhodou viděli, že vedle vás stojí někdo, kdo vedle sebe nikoho, koho má rád, zrovna nemá, tak ho za tu ruku taky chytněte, protože v tomhle období by nikdo neměl být sám. A obzvlášť ne teď, protože my teď požádáme nebesa, aby nám seslali světlo, nejenom na ten vánoční stromeček, nejenom na francouzskou kouli, jakou svět neviděl, ale hlavně, aby to vánoční světilko zahořelo i v nás, protože o tom ten advent hlavně je. Hezky zavoláme stromečku, rozsvič se, 3, 2, 1, stromečku, rozsvič se! A hele, tak počká, to je málo. Asi děti a jejich světilka v srdcích nestačí. Tak prosím vás, rodiče. Rodiče, vy jste taky děti něčí. No, přidejte se k nám, nesyslete si to světilko jenom pro sebe. Druhý pokus. Děti a rodiče, připravit stromečku, rozsvít se, jo? Jo. 3, 2, 1, stromečku, rozsvič se! Ty brdo, francouzská! Vozdobička, ta je krásná! Tak to je paráda! Tak to je vidět, že už ve všech srdíčkách hoří to adventní světlo. Anděle, my teď projdeme tou slavnostní krásnou kouličkou. Prosím pěkně, cestička pro andílky.